No zdravíčko, Sebranko, já vás všechny vítám. Mě napadlo, že co kdyby jsme dneska zkusili něco trošku jiného. Možná si pamatujete, aspoň já teda doufám, že si to pamatujete, že relativně nedávno byl konečně zveřejněný ten první obrázek, ta první reálná fotka té černé díry, což je nejenom absolutně dechberoucí vědecký úspěch, který si vyžadoval pot, slzy a tu krev teda snad ani ne, mnoha lidí. Ale taky to je úspěch z humanitárního hlediska, protože konečně nám to umožnilo pohlednout do mozku lidí, co si dávají kečup na pizzu. Jo, a mě to fascinovalo, protože hnedka, jak tenhle obrázek byl zveřejněný, no tak lidi si začali stěžovat, že je moc rozmazaný. A stěžovali si stejný lidi, co nedokážou ani natočit horizontální video, jo. Takže, hele, jak díl jsem na téhle planetě, tím víc si přeju, abych v té černé díře skončil. A pojďme ale odkročit od té negativity, jo, protože pokud chcete negativitu, doporučuji Datastruhu v Twitter, je to úplně úžasný, spadnete hnedka do zmrzačující deprese, ale to je na den jiný. A tak mě napadlo, že bychom mohli zkusit Universe Sandbox. Tohle hra? Nebo program? Věc? Software? Utilitka? Něco? V čem se můžete podívat na vesmír? A tak v takovém tom náučným duchu jsem si řekl, ale pojďme se podívat ke hvězdám. Přece jenom to nám vždycky, že jo, naše rodiče říkají, měřte až ke hvězdám, než nás udeří ta krutá realita dospělosti a uvědomíme si, že ke hvězdám ani tak ne. My budeme rádi, když skončíme v té škarpě, jo. A právě měl jsem teďka takovýto období, kdy vždycky před spaním jsem si otevřel na tom svým chytrým telefonu to YouTube. A teď jsem koukal na ty videa z toho vesmíru, jo, polovině jsem ani nerozuměl, protože já nemám nejmenší ponětí o tom, jak funguje svět kolem nás, ale je to takový moje aktuální jako téma, je to aktuálně takový ten můj šálek toho čaje, takže mě napadlo, hele, když se naskytla taková příležitost, když žijeme v téhle době, kdy máme přístup k technologiím, jako jsou počítače, tak proč toho nevyužít? Protože, hele, když si to vezmete, jo, 50. léta, naši předci si mohli hrát akorát s rozbitejma střepama a s olovenou barvou. My tady máme takovýhle technický vymoženosti, proč jich nevyužít? Proč se do toho vesmíru nepodívat? Tohle je sluneční soustava. To je to, co nás učili ve škole, u čeho Tomík nedával pozor. Naše sluneční soustava je domovem 8 planet, 4 pozemské vnitřní planety a 4 obří vnější planety. Asteroidový pás mezi Marsem a Jupiterem je Trans-Neptunian, objekty za Neptunem, pozoruhodné planety, trpaslíků a další velké objekty zahrnují Ceres. To je ta paní z té hry o trůny, v asteroidovém pásu. Pluto za oběžnou dráhou Neptuna a Sednu na vzdálené... to já znám akorát takový to Země, Venuše, Mars, Jupiter, Platun, Sus, jo, takový ty základy. Hebe, to třeba vůbec neznám. Znám lidi, kterým jebe, jo, ale Hebe teda přímo neznám. Vesta. Na Vesty už taky není moc období, no, už se blíží to jaro. Juno, Herkulína, Falas. Ježíš, to zní jako postavy nějakýho nerda ve Vovku, člověče. Hygiena. To je to, co já furt doporučuju, no, ale sám kážu vodu a piju víno. To je fascinující. Aktuálně se pohybujeme rychlostí 14 dnů za sekundu. Jo, hádám, že tohle teda jenom sluneční soustava, jo. Ono totiž, důvod, proč se mě tahle hra tak nadchla, já jsem jí nic nedělal, jo, já jsem ji jenom zapnul, ale když jsem ji viděl, tak důvod, proč mě tak nadchla, je, protože můžete ten vesmír absolutně rozbít, protože si můžete dělat, co se vám zachce. Což mě právě vrací do mých dětských let, jo. Země má hodnotu, takhle, má váhovou hodnotu jedné země. To dává ještě docela smysl. Tohle je průměr, že jo, nebo poloměr, já ani nevím, jaké je rozdíl, matematika to byla jasná čtyřka. Ještě ke všemu kecaná. 6371 kiláků, my jsme se učili vždycky 6378. Protože my jsme se to učili jako 6-3 se osle, jako 6-3-7-8. Takže to hnedka napravíme. Není to fajn být bohem, člověče. Hustota. 5,51 nějakých těch Gček, OK. To jsem teďka viděl v tom Resident Evilu, ty Gčka. Teplota povrchu, 15. To je taková ta akorát, no, si myslím, 15 je tolerovatelný, jo. Táří.
4,5G, takže to absolutně v žádném případě, protože všichni víme, že Zemi stvořil Bůh před 6000 rokama. Gravitace, 9,83 nějakých emek, to bude asi metrů za sekundu, co? Sakra, jsem to ale chytrej. A rychlost. Rychlost, jako takový ti blbci, co stojí na tý křižovatce, na tý červený, mám pravdu. Hele. Kam letíš? Hele. Já jako nejsem žádný odborník, jo. Já si sotva dokážu zavázat tkaničky, ale tohle nevypadá úplně dobře. Tak se měj, no. Tohle jako já, když jsem pozvaný na nějakou party, člověče, dám si jeden drink a pak padím domů do k počítači. Ale můžeme to napravit. Normálně to je úžasné, jak ten svět funguje, jo. Ježiš, co to tady lítá? Poč, já jsem jako takový to malý dítko teďka na tom pískovišti, víte? Staví bábovky a objevuje, že nejenom hází ten písek na sebe, ale že dokonce může používat formy, že dokonce může z nich něco tvarovat. To jsou všechno jako šutryho. Arethusa. Aha, to bude nová hlavní postava Vovku. Sabine, no tak tomu bych ještě rozuměl. Ino. Amelia. Palma. Hele. Já už jsem zjistil, že šachovat do té rychlosti je špatný nápad, jo. To když začnete šachovat do poloměru? To když třeba palma bude dvakrát tak větší? Teď měří 20 centiáky. No, 20 centiáky, no, to byl ten problém, na který jsme narazili s bývalkou. Jo, ona se furt... Jo, ona se tý palmě moc nechce, co kdyby palma měřila metr? Vzdálenost od středu k objektu k jeho rovníku. To já vím, co to znamená, vypadám jako chytrý člověk. Složení. Moje palma je z vody. Ona se jí moc nechce, co? Kam se podělal ze mě? Ze mě je pryč, v pohodě, to si nikdo nevšimne, to je jenom takový drobnoučkej problémek. Ona totiž mířila zpátky a já se nejsem úplně jistý, jestli to země nenaprála do slunce, víte? Což víte, co stane se? To je tak, ježiši krste moje oči. To je taková ta klukovská chyba. Co stane i těm lepším z nás, no ne? Slunce, o tobě jsem toho hodně slyšel, kamaráde, moc tě ale nevídám. Co kdyby se... Já to chci uložit, ale ono se to teďka tak trošku rozblo, víte? Což je docela dobrá metafora k tomu, jak bude probíhat tohle video, ale... Mně totiž něco napadlo, jo, dáme se takový malý repete, protože hře se to země nelíbilo, že to mi se chtěl něco ukládat. Ale, co kdyby takový slunce bylo z vody? Zatím to vypadá, že ho to moc netrápí, co? Co kdyby slunce, stejně jako naše těla, bylo 70% voda? Normálně... Když bych dokázal já svůj život žít tak bezstarostně jako teďka žije to slunce. Člověče. Pozůstatky supernovy ze slunce. Já nevím, co to znamená, ale dobře to teda nezní. Poloměr 702 tisíc kiláků. Si začínám myslet, že ten vesmír je docela velký, co? Ale co kdyby takový slunce bylo dvakrát tak velký? Wow, koukám, Merkuru se to moc nelíbí, co? Merkur si začíná chlapec držet odstup normálně. To je charakterový vývoj normálně, hra o trůny hadr, čověče. Wow, kamarádi. Yep. Koukám, že planety právě dosáhly dospělosti a můžou legálně pít. Protože krouží, jak kdyby sobě měli nejenom jedno. Ale, co kdyby ty pozůstatky toho slunce byly, já nevím, 10x tak velký, Ježíši Kriste. Wow. Koukám, hebe, tomu se to nelíbí vůbec, Palas ten míří dobu.
Víte co, tohle je metafora pro obezitu. Čím větší jste, tím víc odpuzujete lidi. Protože ten vesmír přece jenom je naše realita, tak proč i s komentářem bych neměl být trošku reálnej? Ježiši Kriste. Jo no. Já myslím, že tahle hypotéza nepotřebovala ani žádný potvrzování, jo, ale myslím, že jsme se právě dozvěděli, že kdyby slunce bylo 10x tak velký, tak to není pro nikoho dobrý. Kriste, pane. Víš co, Palasi, ty jsi udělal dobře, kamaráde. Ty jsi udělal dobře, že jsi vysmahnul. A teď jsi z vody. To jsi vůbec záč? Ty jsi jenom nějaký šutr, ne? Ty jsi byl šutr. Ale koukejte, Jupiter se ještě drží. Víte, co tohle je? Jsem na to právě přišel. Tohle je Battle Royale mezi planetama. Existuje jich stovka, jenom jedna přežije, zbytek vlítne do toho slunce. Fortnite. To víte, že jo. Já jsem našel tu pravou pecku. Hele, tak co kdyby takový jupiťák? Byl 10x tak velký. Ježiši Krista. Jo, takhle. To je zajímavé. Jo, takhle. Tak dávejte bacha, tohle nebylo dobrý, jak pro Jupiter, tak ani pro to slunce. Kruci písek. Hele, můžeme... Nový, prázdná simulace, to chci. Ono totiž sranda je, co jsem zahlídl v traileru, že si můžete přidávat vlastní věci. Země. Tak pojď. No jo, mám pravdu, jako jo, no, je to realistický, no, je to země. I když teda aktuálně nevím, co jí osvětluje, jo, když tady nemáme to slunce, ale dejme tomu. To já si stěžovat nebudu. Tak kde pak bydlíme? Tady máte Itálii, tady máte tu botu. Tady někde odsaď vám právě mává atomík. Náhodný asteroid. To jsou ty gravitační pole, o tom nás taky učili. OK, pojďme vytvořit vlastní solární systém, jo. Tady bude Venuš. Je. Ale my jsme ani nezačali a náš solární systém už končí, člověče. No to nemělo dlouhýho trvání. To je taky dobrá metafora pro všechny moje vztahy. Ale víte, co sluší vám to? Venuše, to je taková ta ohnivá romantička. A snaží se ze Zemí tancovat valčík, ale Země ta se stydí. Země teda vypadá jako bowlingová koule aktuálně. Ale víte co? Každý dobrý romantický příběh taky zahrnuje totiž romantický trojúhelník. To je přesně ten moment, kdy na scénu vkročí Mars, čoče. Mars je takový ten stydlivý chlapík. Ježiši Kriste! Ze kterého se nakonec vyklubal sériovej vrah. Dobrej bože. Jo no. Hele. Proč se začínám myslet, že celá naše existence je jedna velká náhoda? Že stačí malý vychýlení a všechno by to šlo do kilu? Evropa, tam bydlíme. Joha, teďka to je Země, tak bacha, vyhrála Země, prej. No kdyby jsme ji trošku ochladili, hele, Země, vychladni. Vychladni, chlape. Tady toho je tolik. Podobnost k Zemi, 3,75, no. A počkej, já tě musím opravit. Koukám, Evropa to se moc netroufá, co? Evropa jenom sleduje spouzdálí. Ale bacha, na scénu přichází Ganymed. Jo, vy se... Jo, oni se držej těch úlomků. Člověče, normálně tohle je ta nejlepší věc na světě. A oni za to chtějí jenom 20 euro, běž ty jim dala 20 euro. Koukám Ganymed, ježiši Kriste. Ganymed začíná vypadat jako Mustafar ze třetí epizody, člověče. Jo no, Země, nezemě.
Sirius si koukám, povídá... Já, jako jedna věc je jistá, jo, když začnete tápat do těch věcí ohledně toho vesmíru, tak si začnete uvědomovat, jak maličká je naše existence. Ten Sirius jak byl obrovský oproti té malinký zemi. A teď se na něj podívejte. Tady je Země, tady je Sirius a tady je Betelgeuse. Ale koukám jako... Docela se respektujou. Nikdo do nikoho nenaráží. Ale bacha, co když Sirius začne být trošku namyšlenej a bude chtít pro sebe víc místa? A jak moc se to bude, nebude, nebo nebude líbit tady paní Betelgeuse? Proč je zatím jim to je úplně jedno? A bacha? Jo takhle, ono jim to nebylo jedno, ono to jenom chvilku trvá. Jako seriózně jo? Já vím, že já jsem jako vždycky čet, že supernova není žádná sranda jo, ale že to zanecháš takový side rate po sobě. Že to zanecháš takovou paseku. Otázka je, co vyhraje. Jedna velká planeta, nebo stovka malejch? Koukám, že všichni akorát tady táhnou teďka za jeden pro vás, co? Všichni se akorát letí jedním směrem. To je to zakončení toho příběhu, kdy se naučíš, že spolu musí soužít. Mezitímco Země, zanechaná pozadu... ...si tady rotuje jako ohnivá koule. Normálně tohle je úplně úžasný podnebí, no tak jako to myslím, že... ...v tomhle stavu už nikoho netrápí, ale dobře. To myslím, že už je to... OK. Nevím, co jsem udělal. Země už není. To myslím, že je to nejmenší, co lidi trápí. Hele, co tady ještě máme? Jupiterovy nové měsíce. Ten Wolf ne, Ježíši Kriste. Země a koule měsíce. Saturna Země. Země při 2500 stupňů Celsia. Jo no, tak to bych vám dokázal říct já, bude to hold koule a bude horká. Hej, tak to jsem se zase nedozvěděl to, co bych chtěl. Historický. Tesla Roadster ve vesmíru. já vím, Elon Musk byl šílený a hodil auto do vesmíru, to já nepotřebuji historii. Já jsem tady o to, abych se učil, ale zase nepřeháníme. Jo, no pokud nevíte, tak Tesla vystřelila auto do vesmíru, je to hustý. Jenže bacha. Co kdyby to auto bylo dvakrát tak velký? To je totiž tak, když Tomíkovi dáte do ruky propracovaný software a jediný, co on chce udělat, je auto, co je dvakrát tak velký, jo. Co kdyby to auto bylo doslova větší než naše zatracený slunce? Ale bože. Mám docela dobrý námět na nový hororový film, čověče. Krucinál. Jako já jsem nikdy o naší existenci neměl moc starosti, jo. Já jsem si říkal, no tak existovali jsme doteď, tak budeme snad existovat ještě nějakou chvilku díl, jo. Ale když si začínám všímat... Milion stupňů Celsia. Když si za... To je jenom plyn? Pěkná země, čověče, kdy jsi koupil v Tesku. Ale když si začínám všímat, jo, co všechno stačí na to, aby všechno šlo do absolutního kelu. OK. Začínám mít podstatné obavy. Kolize. Země a měsíc. Krucinál. On ten měsíc se nezdá, člověče. On to je ale docela podrlej prevít. OK. Země a měsíc, zpomalený pohyb. To je, ježíš, viděli jste? Takovýto video, který ukazuje dramatickou scénu simulovanou, kdyby asteroid havaroval do naší země
Jenže v tom videu je absolutně stupidní hudba a nějaká ženská tam zpívá jako operním zpěvem, jako vám to ukážu, máme YouTube, dejte mě chvilku. Tohle mě to absolutně připomnělo, protože to je to nejstupidnější video na světě. Protože nevím, jaký stážista pro něj volil tu hudbu, ale vsadím se, že už je dávno. Taky v té škarpě, tak počkejte. Simulace destrukce země. No jo, je to hnedka první výsledek, okamžitě to poznám, nepotřebuji ani víc slyšet. Tohle? A teďka tohle? Paráda. To je prakticky úplně to samé, co jste mohli vidět teďka u mě. Jako ona ta hudba ze začátku začíná jako docela pecka, jo, ale potom, potom nabere takovej obrat. Tohle pamatuju. Jako... Jo, tohle pamatuju jako jedno z těch prvních virálních videí, na který jsem narazil v internetu. Což bylo v roce 2011, pokud vám to o něčem vypovídá. Na tohle video pamatuju jasně. A zřetelně. To mě teďka přineslo vzpomínky. OK, rychle pryč s tím, než Discovery mě pošle právníky za dveře. Měsíc zpravidla zůstává v téměř kruhové oběžné dráze kolem Země. V této simulaci se však měsíc havaruje přímo do zemského povrchu. No to jsem si všiml, no. Jenže. Střelit. Jenže, Tomíku, přestaň říkat jenže. Co kdyby? Těch měsíců bylo víc. Protože každý dobrý příběh má taky správný dějový zvrat. Ježiši Krista. Normálně mrkněte a minete to člověče. Koukám nějaký měsíce taky trošku pily. A já koukám no, že ten první je nejhorší, že potom už to tu zem moc netrápí. Což je taky docela zajímavá metafora pro život. Kam letíš? Neboj se, chlape! A země ti nic neudělá. Hele, můžeme udělat porovnání velikosti planet? Můžeme udělat něco, co je aspoň... Porovnání planety, můžeme udělat aspoň něco, co je trošku naučný. Jupiter. Na naší sluneční soustavě žije 8 planet. Merkur, to je takový ten malinký chlapík. Ty jo, Venuše je skoro stejně velká jako naše země, jo. 6052. 6371, no. Mars je malinký, jenže potom to začne nabírat grády. A teď jako když na něj tak koukáme, jo. A ani se nedivím, že to Pluto vyškrtli. To je takový malý šmoula. Jenom zastěnej těma velkýma obrama před ním. Hele, přidat. Tohle je všechno. Tohle jsou hvězdy, planety. Měsíce, menší, objekty, galaxie, čer. Vážení, tak tady je zábavy na celý večír. Slunce. Ježiši Kriste. Jo, před chvilkou jsme si říkali, jak velký je Neptun. A teď si ho porovnejte se Sluncem. Bože, ale nemusíš tak svítit, chlape. A najednou Neptun, jaký je prťous. Jenže tam to nekončí. To
teď přijde Augustus. A teď slunce, jaké je prťous. Oni tady mají V.I.K. Canis Majoris. Protože to vždycky, když jsou takový ty videa, kde porovnají velikosti planet, a když si myslíte, že to není velký, pak přijde V.I.K. Canis Majoris a vy si začnete říkat, sakra, ono to je velký. Ježiši Kriste! A to jsme si říkali, jak Augustus je velký, nebo Artukus. Bože. Ale hádejte co? Kulečníková koule 12 je přesně to, co všichni začnou lehce podceňovat. Jako dovedete si představit tu absolutně děsivou situaci, kdyby najednou jste se podívali na oblohu a tam jste viděli levitovat obrovskou kulečníkovou kouli. To by bylo normálně ještě děsivější než ten asteroid, jo. Ale potom přijdou ty velký chlapci. A to jste si mysleli, že Betelgeuse je velká. Hele, co se snažím říct je, že náš život je nevýznamný, jo. A že příště, až zvoráte nějaký to rande, tak si z toho nic nedělejte. Protože tohle někde pluje ve vesmíru. Krucinál, člověče. OK. Hele. Tohle hrajeme jakoby v oslavě ty černý díry. No kdybychom jenom takovou černou díru zkusili hodit do sluneční soustavy, to by se mohlo stát. A bez slunce, no to, i když to taky zní zajímavě. Sluneční soustava z Betelgeuse na místo slunce. A dám, že to bude, to bude taky pěkný cirkus, no. Už to vidím, ani to nemusím vidět v pohybu a už mě to je jasný. Někdo ho těm baculkám nemůže odolat, já se omlouvám, okej? Okay? Víte co, neposlouchejte mě, jo? Uděláte tím dobře. Sluneční soustava. Já bych chtěl přidat černé díry. 10. Ježiši Kriste. Já myslím, že bychom mohli začít s nějakou malinkou, ne? Hele, kde je Země? Trošku zpomalte, jo. Trošku klidněte, hormon. Dejme tomu tak 15 hodin za jednu sekundu. A najednou z ničeho nic, černá díra vstupuje mezi Zemi a Slunce. Nečekaný milostný trojúhelník, člověče. Koukám, černá díra má namířeno někam daleko pryč, co? Já popravdě vůbec netuším, jak černý díry fungují, jo. Já vím, že jednou, jak se do nich dostanete, tak jste absolutně namydlený. Je tam teda zima. To jako jo. A bacha. Bacha. Země, nic nečekajíc, nic nepředvídajíc. Najednou zkoumá, co se to tady děje. Ale to ještě neví, co jí bude čekat. Ups. Koukám, černá díra, ta se s nikým nemá zlý normálně, ta černá díra je pěkný drsňák. Ta si nenechá nic líbit. Ona ne, že tu zem pohltí, ona s ní švihne přímo do slunce. Tak kdo je její další kořist? Normálně, kdybyste mě před dneškem řekli, že dokážete udělat hororový film o tom, jak černá díra vraždí planety v našem solárním systému. Ukahám, vy dva se tady mazlíte, co? Slunce a Merkur. Že dokážete udělat hororový film o tom, jak černá díra v našem solárním systému vraždí ostatní planety, no tak vám řeknu, že jste padli na palici. Po dnešku jsem si jistý. Ne, Hebe, ne! Hebe se šlo jenom podívat, už zase letí. Tak po dnešku normálně, kdybych měl ty prachy, tak vám na to dám 100 milionů doláčů. A? Nic netušící Merkur? Hele,
drsňáku. Ty jsi toho spapal docela hodně. To kdybys bylo něco větší? Bože. To bylo rychlý. Máme CTRL-Z? Máme tady nějaký takový výmysl? No, v životě taky CTRL-Z nemáte. Sluneční soustava, všechny planety a všechny měsíce. To vypadá relativně normálně. Bože, moje oči. Seriózně, už takhle mám zmrvený z toho, že čumím do toho monitoru. Na to, že ještě abych musel čumět do slunce. Co je tohle? Jo, galaxie, no tak pohoda, že jo, prostě galaxie. Jo, mléčná dráha, proč ne? Jste si mysleli, že existuje jenom jedna mléčná dráha? Tak koukněte znova, člověče. Pohoda. Ale jo, hele, můžu vám zaručeně říct, že kdyby od nás byla další mléčná dráha, já nevím, jak daleko to je. Tak 2 kilometry? Tak slunce si s tím nebude dělat těžkou hlavu, čověče. Hele. Co kdyby tady byla černá díra? Ale malinká. Malilinká. Ale byla by přímo u slunce. Jo, tak to by bylo špatný. Dobrý, já jsem jenom chtěl vědět to, víte co, že jo? Člověk musí zkusit, aby se něco dozvěděl. No jo, jenže dozví se o tom Merkur. Jop, dozví. Merkur má namířeno daleko. Myslel si prvotně, že půjde do mléčné dráhy, ale to se sakramensky mýlí. Tohle je úžasný normálně, já si připadám, jako kdybych poprvé objevoval svět. Co je tohle? Prsteny! Víte co? Dejte mě prázdnou mapu, dejte tohle pryč, to už je stejně za Zenitem, to už je... A musím něco nového nevykoumá. Dejte mě Jupiter. Má prstenec? Nemá. My to napravíme. Můžu to přidat? Já bych to chtěl přidat, víte? To je ono. OK. Jsem myslel, že ten prstenec byl větší. Hele, z čeho je ten prstenec? Jo, tak jeden prstenec dobrý, 2 prstence špatný, jo. Zapamatuji, jestli si to příští týden z toho bude písemka. Wow. Jenže. Co kdyby? Pomal, chlape. Co kdyby? Co kdyby jsme začali na novo? A teď sledujte, jo. Co kdyby jsme přidali jeden Jupiter? Co kdyby jsme přidali další Jupiter? O někom se budu se kolovat, jo, to je pohodička. Jenže. Co kdyby? Jsme jim přidali prstence. Jo, tak bacha Tomíku, kolovat kolem sebe prejde budou. Já jsem si jako říkal, že co kdyby jsme měli 2 Jupitery? A jako co kdyby se ty jejich prstence skřížily? Já totiž, když jsem hledal trailer na tuhle hru, tak jsem viděl v náhledovce, jak někdo přesně tohle udělal, jo, tak ho vykrádám, protože jsem originální člověk. Tak, teď bych to chtěl pustit, ale pomalinku, po minutách. To bylo moc rychle. Ale to nevadí. Protože pořád můžete vidět, jak ty prstence jak už nemají kolem čeho kolovat. Jak to lítá, kam se tomu zachce. Normálně ten vesmír je skutku úžasnej. Když ho můžete teda zničit. Já jak zahlínu ty kulečíkový koule, tak já si nemůžu pomoct, jo. Ale počkejte.
sluneční soustava, planety, lidská váha. Wow, wow. OK, tohle je na mě až trošku moc, jo? Satanický symbol je někdy trošku jindy. Tohle je něco, co byste viděli jako spořič obrazovky na Windows 95, člověče. Jo no, jak tak na to koukám, tak si začínám myslet, že jeden měsíc nám bohatě stačí. Tohle je Battle Royale! Jedna země 100 měsíců, který zůstane jako poslední. Že doopravdy, ten jeden měsíc bohatě stačí. Proč přehánět? Supernova v galaxii. Já nevím, jestli jste to viděli, ale tam byla kolize galaxií. Jo no, supernova no, tu těch už jsme taky dneska několik udělali. Upřímně, ale mám radši Super ČT1. Tomu se říká humor, vážení. To je Mléčná dráha. To je Andromeda. To byl ten Mass Effect, který mají všichni strašně rádi. Wow, ono se to začíná ohybat jako ty iPhony sedmičky, když si na ně lidi sednou. Jo no, hele. A to jsem nechtěl. Jaha, oni jak se asi skloubili, no tak zmizeli. Jedna věc, kterou se začínám tady učit ohledně naší galaxie, je, že spousta věcí se může pokazit. Já jsem spíš doufal, že se naučím, jo, jak naše galaxie je úžasná. Ne, ona je jenom sakramentsky děsivá. Ona je jenom neuvěřitelně sakramentsky děsivá. Chaotické oběžné dráhy, no tak tomu nepotřebuju preset, to se dokážu dělat sám. Vesové testy. Lidská váha. Objekty lidské velikosti. Víte co, kdybyste mi řekli, jo, že tady vesmírna z toho filmu. Kdybyste mi řekli, jo, že tady v Universe Sandboxu, nebo jak se to jmenuje, budeme mít pyramidu, tak vám řeknu, že jste prašení na palici. Ale co kdybych vám řekl, že ta pyramida bude mít poloměr 1,5 kiláku. OK, 16 kiláků. Jenže víte co, můžeme jít vejc. No, něco větší poměr než Země, skoro dvojnásobek, to je pohoda. Co kdyby do té pyramidy, ale ta Země narazila, člověče. Co kdyby? Tak jen pluj, ty moje modrá tečko. Moc se ti nechce, viď? Já se nedivím, no. Ale jsem taky hrál Assassin's Creed Origins a ty pyramidy mě moc nebavily. Wow. Víte co? Začínám se víc bát těch pyramid než toho vesmíru. To jako na rovinu. Bože. Já jsem dostal geniální nápad. Jenom mě dejte chviličku, musíme ho připravit. Ale to budete čumět. Hele, hráli jste někdy kuželky? Aha. Nějak takhle bych si to představoval? Jop, jenom tu bowlingovou kouli uděláme o něco větší, dobře? Protože 10 centiáků nám stačit nebude. Já nevím, možná tak 24 000 kiláků, to je možná trošku moc. Já nevím, tak těch 6, jako má ta Země. To by mohlo stačit. Tak je. Tak tohle je definice toho, když to skončí dřív, než to začne. Ježíši Kriste. A to jsem myslel, že ta bowlingová koule bude děsivá, ne? Že ty planety budou děsivý. Takhle to vypadá, když malej Pavlík chytne amok v hračkárně, protože mu mamka nechce koupit bionikly. Taky svinstvo lítá na všechny směry. Ta bowlingová koule je jako Barney, ty je všechno jedno, člověče. Hele, počkej.
počkej, klidně hamok. Pusti mě sem. Ten Merkur si normálně vytvořil vlastní prstenec. Z toho bordelu, co lítá okolo. A vidíte to? Život si najde cestu normálně, ten chlápek v tom jurském parku měl pravdu. Jak děsivý by to bylo, kdyby na planetu... A? Koukám. Fragment se chtěl přidat. Jak děsivý by to bylo, kdyby na planetu z vesmíru najednou přiletěl basketbalový míč, čověče. Vybuchy. Vybuchující Jupiter. Zatím nic nevybuchuje. Že já vůbec nikdy otevírám tu moji nevymáchanou držku. Zdálo se mi to, nebo tady byla explodující země v reálném čase? Jo, tak jestli tohle je v reálném čase, no tak jako to, až země bouchne, tak si nemusíme ani dělat starosti. To je pohodička, to ani nemrknete okem. Této simulaci měsíc obíhá Zemi na své normální oběžné dráze. 2 vteřiny do simulace Země vybuchne a vysílá fragmenty ve všech směrech v reálném čase. Simulační časový interval 1 sekundy za sekundu. Trvalo 12 hodin, než se tyto fragmenty dostaly na oběžnou dráhu měsíce po měsíce. Čověče. Jako začínám se učit to, že vesmír je sakramentsky děsivej, ale když už se to má semlít, no tak aspoň se to semele rychle. OK. Co kdyby jsme zkusili bez srandy postavit svůj vlastní stabilní systém planet, jo? Ono, jste si možná všimli, že když já něco položím, tak většinou to vybouchne. Tak kdybychom to zkusili tak, aby to nevybouchlo projednou. Středem všeho bude Merkur. Protože jako dítě jsem měl tu stavebnici Merkur strašně rád. Pojďme to trošku zpomalit. Co kdyby poblíž byla Venuše? Mhm. Samozřejmě, nepostradatelná část každého vesmíru je 20stranná kostka. Ta samozřejmě je i součástí našeho vesmíru, jenom vám o tom nechtějí říct. Jo, to je tak adekvátní, si myslím. Následně, co nesmí chybět, je... Cigáro? Aha, to je galaxie, to není cigáro jako cigáro. Samozřejmě nesmí chybět jedna malá díra. Jedna malá černá díra, i když ono to nezní o nic líp, jo. Wow! Klidně hormon. Já totiž možná jste si všimli, že já netuším, jak vytvořit solidní oběhnou dráhu. Pryč? Pryč? OK, jako by se nic nestalo. No tak jo, takže černý díry definitivně ne. Víte co? Už jako začínám chápat. Už definitivně začínám chápat, jak když se tvořily ty civilizace, jak když se tvořily ty národy. Jak jednotlivý národy neměli rádi jiný národy, jo. Protože když už je pokládání planet, je zatracená politika, protože nějaká planeta nemá ráda nějakou planetu, tak kam jsme to dospěli? Samozřejmě potřebujete pár asteroidů, že jo, jen tak, aby se neřeklo. Třeba takový Nustust? Kdo by, jste snad zapomněli na Nustust? Jste blbý nebo co? Pár těch basketbalových míčů, že jo? To do vesmíru z té naší planety odletí kdejaký bordel. Ale nemůžete mít vesmír bez planet. OK, víte co, 9. planeta je možná moc velká liga, ale to nevadí. Protože my vybalancujeme 2. 9. planetou. Což je samozřejmě chybná reklama. Protože ona to je 10. planeta. Hele, jako je to zvláštní, ale něco se tady děje, jo. Tohle poletí kam? No to se srazí. Jaký to překvapení. Když sem hodíme Mars, pomůže to něčemu? Co když sem hodíme 2. Mars? Lepší Mars. A trošku to poposuneme dopředu.
Jo, ty mě žereš planety, ty definitivně existovat nemůžeš, padej z mojí galaxie. Trošku pozdě, co? Ale Nusp přežil, je to dobrý. Normálně ten vesmír je zajímavá věc, člověče, kdo by to byl čekal? Kdyby nám toho ukázali ve škole, jo, tak myslím, že by se ze mě vyvinula nějaká solidní lidská bytost, ne taková žijící troska, jakou jsem teďka. Výbuchy. Jádro. To byla ta Tesla. Klimatické simulace. Hele, kde jsou ty historický? Pojďme se naučit něco z historie. Asteroid projede kolem Země. To je on, jo. Jak je velký? 10 metrů. Tamhle je Země. Nic netušící. A podívejte se na toho malýho šprta. Jo no, tak to není zas tak blízko. Na internetu jsou videa, jak lidi vidějí padající asteroidy na Zemi. Nebo komety, nebo nějaký podobný bordel. A mě na tom fascinuje, že vždycky ty videa jsou natočený Rusákama. Že takovýhle věci se dějou vždycky akorát v Rusku. Wow. Já jsem chtěl vesmír, ne laserovou super light show. Normálně, kdybyste chtěli, tak si můžete normálně s toho udělat hru, čověče. Můžete se z toho normálně udělat střílečku. Jo, hele, trefil jsem tu Zemi. Jo no, až Bůh se na nás jednou naštve, tak to, co začne dělat, je, že začne po nás házet Merkury. Dávejte si bacha, lidi si myslí, že den zúčtování bude vypadat tak, že se mě bude hořet. Ne, ona vybouchne, až po nás Bůh hodí Merkur. Až bude mít dost našeho svinstva, až bude mít nás až pocať. Yep. Tak tohle je můj typ vesmíru. Takhle nějak by vypadal vesmír, kdybych ho stvořil já. To je přesně to, co jsem hledal. Jenom koukám, jeden baseballový míček tam požírá všechny ostatní. A 17 je trošku nenažraná. Takhle nějak si to dovedu představit. To 10 kostek ve vesmíru. Jejich vzájemné gravitační atraktivity spojují. Kocky a další objekty v lidském měřítku se současné doby spojí do většího objektu. Normálně, dneska jsem se naučil několik věcí. Vesmír je děsivej, ale není zas tak děsivej, protože když nás něco sejme, tak to aspoň bude rychlý. Druhý rák, že vesmír je jako jedno velký PlayerUnknown's Battlegrounds. A já aktuálně teda fandím 75. No tak 75 máš na to. A ona se prejdala vlastní cestou, ale na tom taky... Na tom taky není nic špatného. Ještě něco. Hele, kde je ta sluneční soustava? Mě by totiž něco zajímalo, jo. Kde je tenhle Xindl, který mu se říká Země? Země. Složení. Jenom 0,026% vody, jo? Tak ono to dává smysl, protože Země je jenom na povrchu, že jo? Země je jenom jako taková ta pokrývka. Pomál, chlape. Jenže. Wow. Ale prej, kdyby Země byla 100% vody, tak se to moc nezmění. Hmotnost. 3 Země. Hustota. Jako hodně hustá. Podnebí. To
teplota povrchu, já nevím, řekněme příjemných 135 stupňů Celsia. To víte, někdo hold jako tu zimu moc nemusí. Hodnost atmosféry, no to ani nechci se dostávat do toho, co tohle číslo znamená. Akce. Přehlad. Koukám, že se mi to moc netrápí. To mě vždycky dostává, jo. Když jsou nějaký ty aktivisti, co volají, blíží se globální oteplování, zachraňte Zemi. No co? Zemi to je úplně jedno, co se stane. To spíš my lidi budeme namydlený. To Země, hele, ta si bude frčet dál. Ať už je složená z vody, ať už sobě má vodík. Wow, ať už vypadá takhle nebo tak. Tak Země, ta se bude vesele rotovat dál. To my lidi už rotovat nebudeme. Tohle ale skutku jako fascinující. Volva Země, no tak jo. Jak bych nemohl. To je hold Wolf, no. Všechno zkazí. Vážení, tak tohle je Universe Sandbox, Sandbox Simulator, Sandbox něco, Sandbox něco, Universe Sandbox. Vesmír je sakramentsky děsivej. Já vám děkuju, mějte se pěkně, příjemný víkend.